Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Páťa Solaříková. Ahoj. Ahoj. Páťo, husa, pečená, co? Musí k tomu být pivo, aby nebylo těžko potom. Přesně tak, pivo, knedlíček, zelíčko, a to se dneska uděláme. Máme tady na to bezvadnou nádobu, která je na husu jako dělaná. Prosím tě, urč si zázvor česnek, sůl a med smíchej a tím tu husu potřeme, jo? A. Husu před pečením potřeba trošku připravit, to znamená nejprve křídla zbavit těch letek tady, tak u té husy samozřejmě to nevyhodíme. Dáme si je takhle na spod do té nádoby, aby se nám ta husa potom nepřichytávala. Je dobrý odříznout i tady tu kůži, ale já ji mám teda potom rád, když je vypečená, tak si ji můžeme takhle dát zvlášť. Tak. A ten spodek. Připravím ti sem. Smícháš to a celou tu husu zevnitř i zvenku tu směsí potřeš. Jo? Mm-hmm. Do té husy dáme cibuli, do které zapícháme hřebíček. Svatomartinská husa se vlastně peče v listopadu, pak se peče také husa na Vánoce, tak myslím, že dáme takovou spíš vánočnější atmosféru, když tam dáme voňavé koření, jako je hřebíček a badián. A ji použijeme. Taky můžeme zapíchnout. Tak já myslím, že stačí. Stačí. Dej tam ten med, zamíchej to. Tak já si rozkrájím zbytek těch jablíček. Tak a celou tu husu zvenku i zevnitř pěkně potři. Asi rukou, veď to je. Jasně, že rukou. Jasně. Ruka je královský nástroj. No jistě. Zevnitř taky, jo, to se mi toho moc nechce, ale... Tak. Tak když máš tu ruku zapatlanou, vlož to dovnitř. Jasně. To jsou ty nitřky. Vlož tam tu cibuli s těma hřebíčkama. Jsem si mohla myslet, že tady schytám tu špinavou vlož práci. Vlož tam klidně ještě celý to jablíčko. To již někdo dělat musí, jo? No jistě. Tak, teď okolo tady poházíme ty hrušky a jabko. Ops. Tak, použijeme kmín, tady použijeme tady tu vychytávku patentovanou. To je, aby se ti doma neválilo koření všude možně, že jo? Tak prostě použiješ. Tak ještě tou rukou opatlanou pěkně ten kmín tam rozetří a to, jo? Husa má v sobě hodně sádla, hodně toho vypeče, takže my teď podlejeme jenom trošku vína bílého pro chuť. Přikupujeme poklopem a dáme péct do trouby, velmi pomaličku. Nejlepší je začít pít tu husu na takových 100 stupních Celsia, takový 3-4 hodinky, pak tu teplotu zvýšit, odklidit poklop a dopít si do zlatova, jo? Takže do trouby a mezi tím si uděláme zelíčko. Tak. Samozřejmě občas podlejvat a zbytečné sádlo slívat pryč. Umej se a jdeme na zelí. Páťo, husa se peče, sádlo na sádlo, cibulku, nastrohy tu rtepli, bramboru na hrubo, cibulku spiníme. Tady nastroháš ještě to jablíčko, jo? Uh-huh. Tady tam přijde. Dáme do cibulky opět kmínu trochu, přidáme zelé, já mám červené zelé, kysané, to mám radši než to sterilovaný. Samozřejmě může se to dělat i ze syrovýho, jo. Balíme. Tak. To jablíčko rovnou by se do toho zelí. Ten zbytek. Nebo to nastrouhaný. To nastrouhaný, jo. Teď tam dáme rybízovej džem, nebo marmeládu chcete-li. Cukr samozřejmě nesmí chybět. Ocet, aby nám to zelí nestratilo barvu, tak... Či to jablíčko nebo i tu bramboru rovnou? Bramboru ještě ne, jabko tam jo? Jo, tak já jsem to tady hezky smíchala, ale to ono to. Ocet, víno. Tak. A jelikož máme to volný koření v té juse, tak taky dáme z kořici. Dáme tam 3 hvězdičky badiánu, trošku hřebíčku. Tak. Promícháme. Necháme chviličku podusit pod pokličkou, potom přidáme tu bramboru na zahuštění a za 10 minut bude hotovo. Páťo, husička upečená, zelíčko, šťávička, knedličky, no jen se do toho pustit, co? Ještě, že jsme na to jenom dva, viď? No právě, nikomu nedáme. Hele, víš co, jestli chceš vědět nějaké informace, recepty, vychytávky, podívej se na www.teskomaschutí.cz. Já ti poděkuju za návštěvu a popřeju tobě i divákům dobrou chuť. Dobrou chuť.